Linde. Spustíme klasicky. A z čeho se skládá? To, co oni označují jako session, se skládá z několika základních prvků. Tím úplně nejzákladnějším je vlastní projekt. Ten je tedy většinou v tom levém horním rohu. A to, co se v něm zhromažďuje, tak jsou především data, jejich označení a potom i nějaké další skupiny dat, které buď to vkládáme, nebo vznikají v průběhu naší práce. Projekt si můžeme založit jako new, založíme jako project. Popřípadě můžeme otevíráme buď to přes open, kde otvíráme v podstatě cokoliv. Pokud chceme přímo otevřít projekt, můžeme zadat open project. Kromě toho máme vždycky i v nabídce přímo poslední čtyři, se kterými jsme pracovali, ty jsou tady v téhle spodní části. Jo, takže to je tedy projekt, otevřeme si některý z nich, takže dáme Open Project, tady máme nějaké nabídkové, takže si jeden pracovně otevřeme. Tady se nám tedy, máme tedy data, se kterými budeme pracovat. Vlastní práce se děje dvojím základním způsobem, a to buď pomocí nabídky, která je velmi podobná tomu, co známe z jiných programů, asi nejtypičtěji třeba ze statistiky. Takže tady máme kartu, která se jmenuje karta model, a tady máme na výběr potom z jednotlivých statistických analýz, které můžeme na těch datech, které máme k dispozici, provádět. Takže můžeme něco vybrat, máme tady případ k regresím. Všimněte si, že tady je princip karet, na rozdíl od jiných softwarů, třeba na rozdíl od statistiky. Tady je nastavena ta záležitost, že v momentě, dokud nezadám všechno na první kartě, tak na další kartu se nemůžu dostat, respektive pokud nezadám ty povinné záležitosti. To je první věc, kdy tady můžu jít stejnou cestou jako ve statistice. Druhá věc, která se používá častěji, je věc, kdy zadávám příkazy podobně jako například v R. Takové okno tady nemám, musím si ho, pokud ho nemám tady takto založeno, tak si ho musím otevřít a zadám jako file new a zadám text command document. Mám tady před sebou nástroj, ve kterém se potom provádějí, respektive kde se zadávají ty jednotlivé funkce, které chci vypracovat. Pomocí FX můžu z jednotlivých skupin jednotlivé funkce vybírat, se kterými chci pracovat. Stačí si je označit, dát dokončit a ono se mi sem vypíše, pak samozřejmě musím tady dopsat tu syntaxi tak, jak má být. Kromě tady funkce FX ještě existuje další důležitá věc, která souvisí s tím vlastním oknem příkazovým, a to je karta insert. Jo, takže tady můžeme dát insert command, což je stejná věc, jako to, co volám z toho FX. Další důležitá věc, protože velmi často pracujeme s externími soubory, tak je tady možnost přímo vkopírovávat cestu k nějakému souboru, který vyberu, jo, tak mi to přímo sem dá tu cestu, kterou potřebuji. To je velmi šikovné, právě proto, že velmi často musím pracovat s externími soubory. Další zajímavou věcí je insert text file. Já mohu mít tedy v nejrůznějších jiných souborech mít uloženy už příkazy, že jsem si je udělal, neměl jsem přístup k Lindepu, napsal jsem si je v poznámkovém bloku, tak tady si je můžu úplně jednoduchým způsobem naimportovat. Tento nástroj mi vloží veškerý textový obsah, který v daném souboru je, do tady tohoto okna. Takže tady se tady píšou příkazy. No a poslední věc, kterou je třeba, jsou výsledky. Výsledky najdete v Output Window. Takže když na ně dvakrát kliknu, tak tady mám další prostor, který se jmenuje tedy Output Výsledky. Ten je rozdělen do dvou částí, do té vrchní a do té spodní. V té vrchní části se mi zobrazuje sledování všech funkcí a všeho, co bylo provedeno. Je to trace, jako
sledování toho, co bylo, bylo uděláno. A v té spodní části je potom vlastní output. Tam se tedy vpisují ty jednotlivé věci, které byly v rámci tady toho sessionu, byly provedeny. Všechno, jak output, tak ten textový editor, tak vlastní projekt lze ukládat. Jenom si všimněte, jo, že když se překlikává mezi těmi jednotlivými okny, jak se mi tady mění možnosti nabídky. Pozor při ukládání, vždycky to, co mám aktivní, tak to ukládám. Další pozor, to okno pro příkazy, stejně jako output, má stejnou koncovku. To znamená, musíte mezi tím rozlišovat v názvech, co ukládáte.